žádnou šanci a jejich kombinaci zastavuje Kovář. Kapitán národního týmu pro tenhle zápas. Flynn. Ne, tak už je Rychlovský a Rychlovského nabídka. Gól! Martin Růžička, to je návrat. Po Rychlovského skvělé manévru uhrazení Martin Růžička otevírá skóre, čas 7:22. Oba dva ukázali skvělou orientaci v čase a prostoru, protože Rychlovský tam byl v souboji, dokázal správně odhadnout, že soupeř do něho nemůže jít, prostrčil si puk do útočného pásma a našel perfektně Růžičkovu hůl. Tady opravdu nemůžete spolehat na to, že střelec dostane ten puk tak, aby mohl si připravit střelu. A Růžička přeprusil Maxe Friberga a dostal se tam do prostoru před bránou a jenom takovou lehkou tečí nasměroval puk za Hegberga. Na sestavě Jakub Galvas. Lukáš Radil chtěl se dostat přes Kemilainena a nakonec vyboval puk pro Rychlovského. Radil, Kovář, a je to gól! Česko snižuje na 1-2 a je to gól pro Jana Kováře, číslo 38 v národním týmu. Tak to gólové čekání ukončil náš nejzkušnější forward v dnešní sestavě, čas 29:50. Velkou zásluhu na tom gólu má Lukáš Radil, který je sice blokovaný, ale nakonec se mu podařilo dostat finý potlak. Vypíchl kotouč, který Rychlovský posunul potom velice rychle před branku, kde už číhal Kovář a velice šikovně zakončil pod horní tyčku zblízka. Lehtinen se přesouval, takže vlastně do protipohybu zakončil Jan Kovář. Jako technicky výborně vybavený hráč, povolaný k tomu zakládat tyhle akce, teď zkusil štěstí střelu na bližší tyč, ještě je tu možnost, Kašel střela, gól! Česko snižuje na 20, konečně využitá přesilovka a David Kaše snižuje na 3-2 čas. 48:23. Mluvíme o tom často, ale tohle je přesně ta situace, která se dá demonstrovat ve chvíli, kdy přesilovce jde střela na bránu, byť z velkého úhlu, byť nepřesná, tak to rozhodí obranu soupeře, jako v tomhle případě. Ten puk se okamžitě dostal ke Stránskému a velice rychle ke Kašemu, který skvěle trefil, našel tu z kulinu nad betonem pod lapačkou a parádně trefil, ale ta kombinace byla rychlá a finská obrana rozhozená právě tím brzkým zakončením. Tady je ten moment, kdy přišlo zakončení a Finové rozhození nebyly na svých místech tam, kde měly být. Ale Lehtinen byl včas se druhé třetiny a je nejvyšší čas na to skórovat. Ještě nikdy v téhle sezóně nečekal český tým tak dlouho na gól v zápase. Zámorského střela, je to gól! Petr Zámorský a jeho třetí branka v 81. utkání, tak si u něj opravíme údaje. Tahle rána šla hodně rychle a to bylo důležité, protože Connor Hughes neměl betony na ledě, neměl je u sebe a využitá přesilovka se tedy taky počítá. 1-1. Důležité bylo, že se Zámorskému podařilo prostřelit prvního blokujícího hráče. Ten puk šel těsně kolem něj a možná tam byla lehinká teč. A z toho důvodu Hughesovi propadl ten puk skrz výstroj takovým šourákem. A přihrávku mu dával Jakub Rychlovský? Je to možný. Pokud ano, tak má pátý bod v pátém zápase s národním mužstvem. Neuvěřitelná Růžička. Za brankou Voženílek, Jašek. Znovu Voženílek. Gol. A je to gól! Tohle si bude Hnus vyčítat, protože už dneska řešil mnohem spletitější problémy a situace. Daniel Voženílek, čas 38:23 a Česko vede 2-1. To bylo krásně vidět, jak duo Klauser Kreis, kteří byli dlouho na ledě, vůbec nestíhali. A podle toho to dopadlo, protože oni byli na natažených nohách. Tady ta rána byla sice ještě zblokovaná, ale Voženílek se z otočky rozhodl puk poslat do brankoviště a Hughes si sám bruslí zvedl ten puk pod horní tyč. Trochu šťastný gól, ale Voženílek to dělal dobře, prostě hrnul ten puk co nejrychleji do brankoviště
A jednoznačně překvapil Hughes. Se odráží až k Adamu Najmanovi. Jakub Rychlovský je tam jako záškodník mezi Švýcary. Adam Najman, přihrávka na Kašeho a nakonec je to vlastní gól, který bude připsán Davidu Kašemu. A zároveň druhá využitá přesilovka. Čas 50:11. David Kaše srovnává šťastným gólem na Cici. David Kaše našel úplně přesně Frikovu hůl. A ten nasměroval ten puk mimo dosah Juze. Tohle to byla dobrá přidávka křížem a mělo to jít na Horáka. To je vzdálenější tyči, ale po cestě byl Frik a ten nasměroval ten puk úplně skvěle. No. Dobře zpracoval David Kaše a okamžitě posílal ten puk na volného Romana Horáka. Čekal u druhé tyče a stejně tak Juze tam šel vlastně pravým betonem, tak aby případně mohl zabránit Horákovi skorování, jenomže Frick. Flynn spěchá do druhého rohu, aby ještě stížil Švýcarům opuštění útočného pásma. Gazda. Hájková střela, gól! Libor Hájek konečně ukázal taky pořádnou ránu a Česko poprvé v zápase vede čas 52:33. No, Daniel Gazda měl teď výborné střídání. Třikrát zasáhl a zachytil kotouč na modré čáře. A přitom a posledním si ještě troufnul na kličku proti hráči tady. A posunul puk na Hájka, který měl před sebou dostatek volného prostoru, aby mohl takhle vypálit na švýcarskou bránu. Parádně trefil od horní tyčku. Švýcaři tentokrát nestihli postavit ten obraný blokující val dostatečně včas. Tak z téhle sestavy 10 obránců na Bayer Hockey Games už skórovali v této sezóně 3 Michal Kempný v minulém utkání proti Švýcarům. Ten gol jsem několikrát připomínal. Dnes brankou byl Heim, ale dopadlo to dobře. Puk prošel mimo hokejky a také mimo českou bránu. A teď Voženílek úplně v pohodě doveze vítězství do odkryté švýcarské brány. Minutu a 3 sekundy před koncem. Česko vede 5-3. Dobrá práce dvojice Růžička Jašek na pravé straně našeho obraného pásma. Jašek pak přesně našel Voženílkovu hůl. Tohle je samozřejmě lahůdka, kterou si nenechá žádný hráč ujít. A Voženílek se zvedá na 6 gólů v národním týmu. A pozor, 5 dal v téhle sezóně.